This is how the legend of Alpine began. Mám půl třetí ráno a chvíličku startujeme na Kuffner, ne? Trošičku počasí horší, ale ty se snad vyčasí. Včera jsme si dali severku Tour Ronde, tak dneska pochodujeme na Kuffnera, na Mount Maudit. Vidíte vlastně tak 10 metrů. Ty ale, tak kdyby to někdo kutal manuálně. Ale to vypadá hodně epicky. Co? K čemu ti je Tour, když jdeš co zatmě? Jo, v pohodě, mi tam vzpětám. Rychlá dokumentace. Jdeš? Já už jdu za tebou. Maudit cestou Kuffner, kde
now still, you know. Smell the tooth, you. Yeah. I smell that. Kurwa. God, let's hear some more, actually. Jesus.